Tak, jsme v Hondipe, jdeme kupovat věci pro strýca. Strýco, pozdrav, ako točíme teď znovu. Zdravím, Mám tady se znám na malování. Ne? Tak, a strýco hovorí, že čo treba, tak počkať. Ukaž. Je to dve. A jeden z toho teda. A jsme vybrali farbu na strop. OK, tak ta je bílá, jo? Dobré ráno. Takže, raňajky. Můj trenér mi už dneska psal, já ho pozdravujem. Ty určitě nebudeš chtěj vědět, čo papáme. Takže víte, šlech trafilo. Tak, hotovo. Krásně. Tak, teď jdeme za Kristiánem. Ten už na nás čeká, netrpělivě. Je mu to úplně jedno, jestli přijdeme nebo ne, spíš by bylo radši, kdybychom nepřišli. Jo, protože ho zase budeme zdržovat od práce, že? No, ale prostě potřebujeme zachránit prdel, no, takže jdem za ním. Takže musíme, no. A možná nám půjče auto. Tak přátelé, jsme teď tady v americkém obchodě s náhradními díly. Mara s naším kamarádem Kristiánem teď právě vybírají díly a objednávají je. And then we can check the numbers we have and see if they work on both sides or if they're single. Okay. What time are you? 4:07. Si dohledávají vlastně běžný díly, které si dají koupit běžným tady auto parts dílech. A zítra ráno budeme vyrážet do Pony Cars. To je obchod s náhradními díly na Mustangy přímo. Tam budeme kupovat takový ty už běžný Mustangový díly, které prostě nejsou prostě jenom o spotřebních věcech, ale potřebujete je tehdy, když potřebujete fakt toho Mustanga dát dokupy a potřebujete ho repasovat, takže takový ty panely, středový tunely, palubovky a tady ty části budeme kupovat tam. Tam to bude trošku náročnější ještě. Doufám, že to tam všechno zaženeme na první dobrou, no. A uvidíme. Ale nevíme, kde je pick-up. Já už jsem do huby celé Ameriky. Mě to fakt tady nebaví. Hledáme vlečku, ale nevíme, kde. Miluju Česko a miluju skvělou komunikaci českých lidí, ty vole. Ono je pěkný, že Američan s tebou mluví jménem. Víš, on když s tebou se baví, tak říká, ano Honzo, pick-up truck tady mám. Jasný Honzo, půjčím ti ho. Honzo, prosím tě, tady ho máš, vrať mi ho zítra v tolik a tolik, Honzo. Jo, to je pěkný, to je pěkný. Ale ten zbytek s tebou se baví jak s debilem. Ale toto není náš zbytek. Znáš nějak klíč? Ty zase jdeš k jinému, vole. Já jsem ti říkal, ať jdem tam. Ne, ne, ty pojď tady. Před chvilku nás poslali z kanceláře, běžte se podívat, jestli tam ten pick-up stojí. Říkám, jo, tak vyběhnu, jdu, tady proběhnu ty auta, co vidím. Jo, to je tady takový areál. Tak. Tak jo, člověk by řekl, že když vyběhne z kanclu, tak ho nevidí, tak asi nic, když tady mají ještě obzvlášť tady v té řadě, mají takhle zaparkovaný vozíky. Trailer je tam za tím barákem, když jste to nevěděli, tam zatím mají ještě jedno malý parkový šťátko. Po druhé životě jsem tady. Tady na tom místě. Minulou ráno ho přivezli až senka. Ne, teď prostě nás tady nechají ťapat tyhle po celé půjčovně. A hladáš auto. A ještě na to jsou takový raketoplán, tyjo. Dělej, mačkej. Je to on? Jo. Tak dneska pojedem Fordem. Nastartuj to, podejš kravku. Momentálně máme znovu pojičané auto. Ježek se tváří, jak se tváří. A máme pojičané krásného Forda. Je 100x lepší než Silverado. Dneska jdeme po auto BMW. Ježek nám povedal, co to je za auto. Tak, dej tam fotku. Chcem dneska vykládat. Myslím si, že zítra bychom mohli jít na výlet. Zoberem tě na Manhattan. Pojďme na Empire State Building. A
máš nějaký zážitok teda z Ameriky? Něco hezčí než na Stanford? Pojdeme metrom, je to zážitok. Tak co ty na to? Já? A chceš jít radši domů? Domů ne, ještě ne. Ještě chvilku. Great. One, two, three. Thank you. Perfect. Thank you. Okay, I go to work. Thank you, guys. Bye. Thank you. Tak, přátelé. A tady vypnu hudbu, ať se slyšíme. My teď jsme přijeli Polákům, kde necháváme vlastně auto nechat dopravit kontejnerem do České republiky. No a je to teda šestková řada, starý BMW z roku 83, myslím. A je tam šestiválec pod kapotou 3,5 litr. Ten je bohužel nějakým způsobem poškozený, že tam byl problém s mazáním, takže se nejspíš zadřela vačka. To bude muset nějakým způsobem opravit, než to prodáme. No a máme ho v plánu ho dovízt do Česka a prodat. Je teda značně orezlá karoserie, nějaký dílek od kroupy, ale myslím si, že za tu cenu, za kterou jsme ji koupili, to bylo nějakých $1,200, jo, 1200, když nám člověk nechtěl jít, tak si myslím, že to je úplně super. Samozřejmě to není výsledná cena, protože ještě tam bude clo a kontejner a tady to doprava, kvůli které jsme si vlastně museli půjčit vlek, auto, což tady v Americe vůbec není levný. A upřímně, dneska jsme celý den na cestách a vůbec mě to dneska nebavilo, takže potřebuji, aby ta cesta stála hodně peněz, aby za to měl nějakou odměnu. No a tady jdou k nám, teď budou nám otevírat bránu a už pojedem složit auto z vozíku, takže já teď se omlouvám, ale končím. A zatím se mějte, určitě ještě uvidíte další příběhy tady. Jsi asi, co by nic? Ne, ty jsi musel tlačit. Jo, je tady, stále na nás čeká, krasavec, hele ho. Taky krásnej ram tady třeba. Oj, to byla asi trošku ťavka, ne? Hej, našel jsem tady brutálního špeka. A možná tohle pluser, když ho natočím, ale toto prostě potřebuju vidět. Hele. To je normálně. Ale je fakt jako vojenský hammer. Hustý, že? Fakt dobrý. Co? Kolik mu dáváš? Don't forget to visit our website automotivecentury.com.